Dobrý den, vítejte na YouTubeovém kanále Půjčovny Redron, kde si v dnešním videu představíme, co vše se ukrývá v krabici, pokud si u nás budete chtít zapůjčit dron DJI Mavic Pro, který zde máme ve verzi Fly More Combo. V krabici se nachází dron DJI Mavic Pro, který už má v sobě jednu baterii. A pod ním nalezneme dvě náhradní baterie. Dále zde máme cestovní tašku, ve které se ukrývá příslušenství. V přepravní tašce, která se dá takto jednoduše otevřít, se ukrývá příslušenství, které se skládá například z nabíječky do auta, díky které můžete mít nabitý dron i při vašich cestách. Dále nabíječka, která disponuje dvěma USB sloty pro nabíjení vašeho ovladače anebo třeba mobilního telefonu. K nabíječce se pojí také zařízení, které vám umožní nabíjet až 4 baterie. A jako poslední kabel, který propojíte s adaptérem a do sítě. A také je zde adaptér, který vám umožní nabíjet baterie přímo z vaší powerbanky. Dále je zde také ovladač, který disponuje mnoha funkcemi, má mnoho nastavitelných tlačítek a také má displej, který vám umožňuje zobrazit si základní informace, i když nemáte připojený telefon. Dále zde máme kabely pro propojení s ovladačem. Máme zde všechny druhy kabelů, takže se nemusíte bát, že si nepropojíte vaše zařízení. A také USB kabel pro nahrání fotek a propojení s počítačem. A jako poslední věc se zde v přední kapsičce nacházejí náhradní vrtulky. A toto je veškerý obsah balení DJI Mavic Fly More Combo, který zde máme k dispozici k zapůjčení. K tomuto produktu se také váže spousta příslušenství, které zde nabízíme, ale to si probereme v dalším videu.